Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dnešního vysílání studia Berlín Svobodného rádia. V dnešním vysílání se budeme věnovat důvodům a řešením takzvaných globálních krizí, které jsou globálními elitami uměle vytvářeny proto, aby mohl být zaveden nový světový pořádek a aby došlo k ekonomické a sociální přeměně, protože stávající skorumpovaný a skriminalizovaný politický a ekonomický systém dosáhl svého vrcholu a samozřejmě krachuje. V dnešním vysílání vítám opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj. Ahoj, slyšíme se? Ano, slyšíme se perfektně. Já ti děkuji, že jsi si v tento předvánoční čas udělal čas na vysílání. A my se trošičku vrátíme do minulosti, ale hlavně si řekneme velice důležité v podstatě věci, které jsme neměli možnost ani čas za ten rok zpracovat. O Great Resetu, neboli Velkém Resetu, někdy také nazývaného čtvrtou průmyslovou revolucí, jsme v tomto roce hovořili mnohokrát. K dosažení přeměny podle plánů Světového ekonomického fóra slouží agenda pro udržitelný rozvoj 2030 společně s Pařížskou dohodou, která je národně a zejména mezinárodně zakotvena legislativně a právně tak silně, aby žádný ze signatářských států nemohl jednoduše tuto agendu obcházet nebo se jí dokonce vyhnout. My si dnes povíme, jakým způsobem je tato agenda zakotvena u nás a co je nezbytně nutné udělat proto, aby se národní politická moc vrátila zpět jejím občanům. Světové ekonomické fórum, podobně jako Aspen Institut, jenž je jeho jednou z mnoha prodloužených rukou, nejsou ledajaké skupiny vlivných lidí, kde by se scházeli na kávě a pouze diskutovali o tom v uvozovkách nejlepším světě. Tato myšlenka je naprosto chybná. Světové ekonomické fórum má od 13. června roku 2019 v globálním světě minimálně stejný vliv, a nyní pozorně poslouchejte, jaký má OSN. Než se dostanu k meritu věci, tak jen připomenu, že v roce 2019 byly podepsány i jiné smlouvy mezinárodní, například New Yorkská deklarace o migraci a podobně, globální pakty, které naštěstí padly pod stůl. Nicméně agenda udržitelného rozvoje a Pařížské dohody jsou mezinárodní smlouvy, které jsou právně závazné. A je to ještě horší. Dne 13. června v roce 2019 podepsalo takzvané Světové ekonomické fórum a OSN, a nyní pozor, výslovně právně nevymahatelnou smlouvu s deklarovaným cílem urychlit implementaci agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Vzájemně si udělili status partnerství, dokonce i strategickou a koordinovanou spolupráci a zavázali se, že si budou pomáhat navzájem zvyšovat svůj dosah, sdílet sítě komunity, znalosti a odborné znalosti, podporovat příležitosti pro inovace a široké porozumění a podporu. V prioritních otázkách samozřejmě mezi zeměmi a takzvaným neponecháním nikoho pozadu. Výslovně zmíněnou motivací OSN pro tuto smlouvu je mobilizovat více finančních prostředků na implementaci agendy 2030. No a ke smlouvě mezi OSN a Světovým ekonomickým fórem samo Světové ekonomické fórum samozřejmě zveřejnilo oficiálně své vlastní stanovisko. My se k němu dostaneme. Ale Jirko, když ty slyšíš
že se OSN spolu se Světovým ekonomickým fórem dohodlo na takovéto spolupráci. Jak je vůbec možné, že se nějaká skupina, řekněme, vlivných lidí, bohatých lidí, zástupců korporací, bank, politiků, v podstatě dohodla a uzavřela smlouvu s OSN? Jak je vůbec něco takového možné? Tak jak bych začal? Spíš tak nějak od začátku. Vem si, že tyhle ty globalisti prostě udržujou nějaký svoje mění, nějakou svoji sílu a prostě vliv, že jo, jo. A tím, že se setkávají v nějaký týhletý skupině nebo v úzkém kruhu, tak v podstatě vzniká takovej syndikát, jo, někdo by řekl teda mafie. A k tomu, aby tato mafie mohla fungovat, tak musí mít ještě porůznu na všech úrovních, který si umíme jenom představit, tak mít svoje lidi, jo. Legálně se jim říká lobbysti a jak jsme měli v jednom z několika vysílání, tak v podstatě, co se týkalo teda tehda covidu, tak se zjistilo, že na půdě OSN, a nejenom tam, ale i na WHO a podobných těchto institucích, tak pobíhají určitý lobbysti, kteří jsou navázaní na firmy, jako je AstraZeneca, Pfizer a tak dále. A světe div se, oni tyhle ty organizace začaly, řekněme, blíž spolupracovat, jo, s těmahle firmama. Začaly doporučovat jejich vakcíny, jejich způsoby, jejich nějaký tabulky, jejich návody, která jakoby lidi co nejlépe opíchat, že jo. A tahle ta skupina z toho Světového ekonomického fóra v podstatě jakoby rozšiřuje akorát sféry vlivu. Jo, teď to není ve zdravotnické otázce, ale je to prostě v nějakém jakoby konceptu, který oni si namysleli a jsou o něm přesvědčený, že by měl jako nastat, jo. A jak jsi hovořil na začátku o tom, že si nemáme představovat, že to je nějaká skupinka lidí, kteří si sedají prostě u kávy a baví se o rozumných věcech, tak jsem si vzpomněl tehda na pana Schwarzenberga, Karla, kandidáta, že jo, na prezidenta, kde on byl vlastně na setkání Bilderbergu, což je takřka jakoby úplně totožný, jo, akorát prostě jiný název tohohle gengu. No a on to přiznal, že tam jakoby byl a že tam byla spousta jakoby vlivných lidí, ale že jsou jakoby chytrý, jo, a že se bavili o superových věcech, jo, ale na další otázky, jako o kterých věcech se bavili, nebo jaký to mělo smysl, tak to už se nikdo nedozvěděl, jo, na to prostě neexistovala odpověď. Takže já si myslím, že když by to bylo tak všechno v pohodě a v pořádku a krásný to povídání o chytrých věcech, zajímavých, tak by asi se s tím úplně netajili, že jo. Jo, takže pokud zde hovoříme o nějaký provázanosti, tak tady normálně můžeme s klidným svědomím mluvit o mafii, která prostě rozšiřuje sféru svýho vlivu. Tak ty si to vystihl naprosto přesně. Jedná se o naprostou globální kriminální mafii, která má dosazený svoje figurky nejen v těch obrovských nadnárodních skupinách OSN, WHO a podobně, ale přes Aspen Institut, přes Světový ekonomický fórum, Young Global Leaders a podobně, i v politikách mezi politiky. Vidíme to krásně na týdle vládě, kdy v podstatě Rakušan, Fiala byli přítomni a hovořili na summitu, oni to nazvali výroční summit Aspen Institutu k předsednictví České republiky Evropské unii. Vidíme, že oni nic nedělají, tato vláda vůbec nic nedělá, ona jenom čeká na příchozí signály v podstatě z Unie, protože sama
není schopná cokoliv udělat v tom smyslu, že oni mají strach, že pokud by něco udělali, tak by se to nemuselo slučovat s právě s těmi požadavky Evropské unie, s požadavky Bruselu a měli by malér. Takže tohle je politika ODS, která je samozřejmě dlouhodobá, nic nedělat a jenom čekat na pokyny zvenčí, což všichni snad už dneska vidí a vnímají. Zazněla tady... Ono k tomu Aspenu, jo. Vem si, že Aspen, institut jako takovej, tak funguje v podstatě jako škola pro tyhle lidi. Ano. A sem tam lítají takový jakože trenéři tady těch mafiánských okruhů a vybírají si svoje nějaký jakoby koně, jo, u kterých oni vidí, že jsou politicky v pořádku pro ně, že jsou korektní, Lájání. Že jsou dost ohebný, jo, víc než plastová lžička, a že by se jim hodili jako do krámu. Že, jo? Takže v podstatě Aspen je jenom taková, řekněme, slabá vyšší škola, protože tam vysoká škola, protože tam může být v podstatě kdokoliv, od elektrikáře až po chirurga, jo? Což je docela dost zvláštní, zabývají se veřejnou správou, což je logický, protože veřejná správa je o výkonu jakoby státní moci a samosprávy, takže je to naprosto, naprosto unikátní prostě vzdělávací systém pro mě. Tak v tomhle tom máš samozřejmě taktéž pravdu. Zazněla tady jedna důležitá věc. Ta smlouva mezi Světovým ekonomickým fórem a OSN je výslovně právně nevymahatelná. Je to v podstatě podobná situace nebo podobná smlouva na právní úrovni, jako byly globální pakty migrační a uprchlické, kdy v podstatě stačilo a udělali to Rakušáci, nakonec to Slováci, Poláci, Maďaři, nakonec to udělala i Česká republika za tehdejšího premiérování Andreje Babiše. Alespoň ten jeden tedy pakt, nebo u toho jednoho, u toho migračního, kdy prostě poslali vyslance do OSN s tím, že odstupují od této smlouvy a odstupují od této smlouvy a v podstatě ji nepřijmou. Nevidím u nás v České republice bohužel zatím jednu jedinou politickou sílu, která by jasně vystoupila proti celé této agendě. Bohužel, jak jsem zjistil, tak máme velmi málo lidí, řekněme natolik politicky vzdělaných, kteří by byli schopni porozumět globální politice a velmi málo lidí, kteří by byli schopni vést rezort zahraniční politiky. Ku prospěchu České republiky samozřejmě. Přitom pokud by Česká republika, vláda samozřejmě poslala výpověď z této agendy 2030 udržitelného rozvoje a z Pařížské dohody, tak by to hodně ulehčilo i při vyjednávání v rámci Evropské unie, protože už by tam neleželo to břímně té pomyslné zodpovědnosti. Bohužel, jak říkám, zatím se k tomu nikdo nemá. Další věc, kterou je nutné velmi ostře kritizovat, tak je zpravodajství mainstreamu, které o v podstatě takto závažných dokumentech, které se týkají i nás, protože Sobotková vláda tak samozřejmě v roce 2015 a 16 takovéto dokumenty přijímala a podepisovala jak na běžícím páse, takže média neinformují. Neinformují absolutně vůbec. Nula. Je to absolutní tabu. Přitom to má dopad na každého jednotlivce a na každého obyvatele České republiky. Nicméně, pojďme se podívat,
trošičku podrobněji, co vlastně ta smlouva obsahuje, kterou uzavřelo OSN a Světové ekonomické fórum. Světové ekonomické fórum k této smlouvě přímo na svém webu otevřeně uvádí a dokonce celou tu smlouvu v plném znění zveřejnilo. Světové ekonomické fórum a OSN podepsali rámec strategického partnerství. Partnerství OSN a Světového ekonomického fóra bylo podepsáno na schůzce konané v sídle Organizace spojených národů mezi generálním tajemníkem OSN Antoniem Guterresem a zakladatelem Světového ekonomického fóra a výkonným předsedou Klausem Schwabem s cílem, a nyní pozor, urychlit implementaci agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Zkuste hádat, co je ve smlouvě jako bod 1. Partnerství identifikuje 6 oblastí zaměření. Financování agendy 2030, změna klimatu, zdraví, digitální spolupráce, rovnost žen a mužů a posílení postavení žen, vzdělávání a dovednosti s cílem posílit a rozšířit jejich společný dopad na základě stávající a nové spolupráce. Financování agendy 2030, to je první bod, který tato smlouva obsahuje. Nejedná se o nic jiného, než o vytahávání peněz na tuto, tedy ze států, na tuto dystopickou, na tento dystopický projekt, který samozřejmě nemá absolutně šanci uspět a dosáhnout těch cílů, které tato agenda slibuje, protože jak říkám, je naprosto utopistická a možná i dystopistická. Jirko, financování agendy 2030, Světový ekonomický fórum a OSN. Chceš k tomu něco dodat? No tak ono samozřejmě nejlíp se rozdává z cizího, takže u nich to není o ničem jiném. Místo toho, aby Světový ekonomický fórum jakoby se financovalo zevnitř, tak v podstatě z mýho úhlu pohledu se prostě bude chtít akorát zase jakoby nacucnout jako pijavice na něčem rozpočtu, jo? A to bude třeba OSN, jo? Jo? Protože ví, že OSN tvoří několik států a ty prostě ty peníze do toho nasypou, takže Světový ekonomický fórum bude mít dostatek prostředků i na to, aby v podstatě vést to hloupí OSN, že jo, jo, a razit jim cestu, jo, k tomu pokroku a k té agendě 2030. Mm-hmm. Dobře. Vraťme se do 13. června 2019, kdy Světový ekonomický fórum nadále uvádí. Světové ekonomické fórum a Organizace spojených národů dnes podepsali rámec strategického partnerství, který nastiňuje oblasti spolupráce s cílem prohloubit institucionální zapojení a společně urychlit implementaci agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Rámec byl navržen na základě zmapování stávající spolupráce mezi oběma institucemi a umožní strategičtější a koordinovanější přístup k dosažení jejího dopadu. Partnerství OSN a Světového ekonomického fóra bylo podepsáno na schůzce konané v sídle Organizace spojených národů, jak jsme říkali, a Klaus Schwab k tomu řekl, cituji, splnění cílu udržitelného rozvoje je pro budoucnost lidstva zásadní. Světové ekonomické fórum je odhodláno podporovat toto úsilí a spolupracovat s Organizací spojených národů na vybudování prosperující a spravedlivější budoucnosti. No a Guterres ten k tomu zase řekl,
Nový rámec strategického partnerství mezi OSN a Světovým ekonomickým fórem má velký potenciál posunout naše úsilí v oblasti klíčových globálních výzev a příležitostí od změny klimatu, zdraví a vzdělávání po rovnost žen a mužů, digitální spolupráci a financování udržitelného rozvoje. Rámec zakořeněný v normách a hodnotách OSN podtrhuje neocenitelnou roli soukromého sektoru v této práci a ukazuje cestu k akci, která povede k vytvoření sdílené prosperity na zdravé planetě a přitom nikoho nenechá pozadu. Konec citátu. Takže, když si v podstatě rozebereme ten Guterrezův to Guterrezovo tedy povídání k tomuhle, tak samozřejmě máme tady vyjmenovány, a to se píše rok 2019, právě ty krize, kterými už my, jakože krize, kterými my teď procházíme. Změny klimatu. Green Deal řádí na plný obrátky. Zdraví. To jsme viděli u covidu, k tomu se ještě dostaneme. Vzdělávání pro rovnost žen a mužů. To je to, co teď jede ve velkém v Německu například. Digitální spolupráce a financování udržitelného rozvoje. Tak tady jsme se bavili právě o tom financování. No a k tomu financování tady uvádějí. Mobilizovat systémy a urychlit finanční toky směrem k agendě 2030 a cílům OSN pro udržitelný rozvoj a posunout řešení ke zvýšení dlouhodobých investic do udržitelného rozvoje. Jak tomu, Jirko, rozumíš? No, ty dlouhodobé investice, to je otázka, protože oni samozřejmě zpracovávají nějaké technologie a chtějí pomocí investic do inovací je v podstatě jakoby zprovoznit. Jo? Horší je, že už neexistuje v podstatě jakoby porota nebo nějaký soudce, který by rozhodl, zdali ta investice je takhle v pořádku, anebo prostě je směřovaná úplně špatně. Když bychom se podívali třeba na elektřinu jako takovou, tak my dneska už víme, že pomocí solárních panelů, větrníků a tak dále nelze ten výkon v podstatě té elektřiny nebo té spotřeby vytvořit. Jo? To prostě není reálný. Jo? Může to sloužit jako doplněk, ale rozhodně ne jako primární zdroj elektřiny. A dneska v podstatě my vidíme, že pořád se tato cesta razí. Jo? Že všechno se dá nahradit větrnýma elektrárnama, solárama, i když samozřejmě logicky a myslím si, že kde jaký odborník na energetiku, tak to dokáže posoudit a dokáže jim to jakoby vysvětlit. Ale problém je tady v tom, že ty investice, oni vůbec se nikoho neptají. Oni si to prostě namalujou na svém nějakém obláčku, řeknou si tak, takhle by se nám to líbilo, kdyby to takhle bylo. No tak tam nasypeme všechny prachy světa, dokud se to nevymyslí. Jo, to je úplně stejný jako my dva, kdyby jsme si sedli a řekneme, no my už nepotřebujeme vlastně auto, my bychom chtěli létací koberec. Jo, a vzhledem tomu, že prostě hold jsme naivní, asi, anebo prostě hloupí, jo, když bychom se bavili na rovinu, tak veškerý vlastně finanční prostředky nainvestujeme do projektu létajícího koberce, najmeme všechny vědce a já nevím co všechno, jo, a ty nám pak vlastně na konci, až v podstatě vyčerpají všechny ty grandy, ty investice do inovací, tak řeknou, no ale hoši, to jste jako četli asi blbou pohádku, protože takhle to prostě nejde, nefunguje, nic takového existovat nebude, takže si nechte radši svoje auto, jo. Takže takhle v podstatě oni s těma veřejnýma prostředkama, který vybírají od lidí, tak v podstatě hýří a hážou ty peníze do černé díry, kde v podstatě už není návratu, jo, protože
co si budeme vyprávět. Patentů na světě je velice mnoho, velice technologií je v těch patentových úřadech uschováno a nelze v podstatě vymyslet nic lepšího, než nějaký takový patent už vymyšlený koupit. Jo? Protože investice do něčeho, co v podstatě neexistuje nebo existovat ani nebude, si myslím, že je naprosto zbytečná v tomhle případě. Tak já jenom ještě bych k tomu možná doplnil, automobilky v Německu probíhají roky, nebo probíhaly obrovské dotační programy na automobily na baterie, na elektromobily, kde stát přispíval někdy až třetinou té ceny. A samozřejmě to je právě to, o čem ty jsi hovořil. Týká se to Volkswagenu, u nás tedy Škodovky, i když u nás žádný takový pobídky nebo dotace státu samozřejmě nebyly, protože jsme kolonií, takže tady se na lidi kašle. Nicméně, co se týče těch dlouhodobých investic do udržitelného rozvoje, tak tady je potřeba, aby to úplně každý pochopil, jak to funguje. Ono to funguje právě na bázi toho nového ekonomického modelu, který ještě na konci svého funkčního období několikrát zmiňovala i bývalá německá kancléřka Angela Merkelová. Jedná se o oběhovou ekonomiku a zejména o ekonomiku zúčastněných stran, kde právě ty různé dlouhodobé investice, tak kdo je bude dělat? Kdo bude investovat dlouhodobě? No, je to na bázi samozřejmě teď těch dotací, protože, a to už je rozjetý dlouhou dobu, kdy v podstatě ty firmy, nebo ti giganti, tak jsou dotováni státem, aby byli pobízeni tímto způsobem právě k tomu, k té přeorientaci se na ty zelené produkty, když to zjednoduším. No a oběhová ekonomika potom, protože samozřejmě státy už peníze taky mít nebudou, některý už nemají, my jsme zadlužený až po uši a ještě budeme mnohem víc, tak potom nezbude nic jiného, než přejít na tu oběhovou ekonomiku, kdy se bude v podstatě, a teď to řeknu velice zjednodušeně, jenom recyklovat a opravovat to použité a sdílet samozřejmě a půjčovat. Osobní vlastnictví s tím se už moc nepočítá. No a právě těch pár vybraných a vyvolených, tak to jsou banky a ty obrovské korporace, které všecko budou řídit. A my, daňoví poplatníci, jim to pěkně všecko zaplatíme. A ještě děti a děti jejich dětí a tak dále. Mají to konec konců podle Švába naplánované na 150 let dopředu. Já doufám, že jsem to, Jirko, řekl dost jasně. Já jenom jeden příklad za všechny. Jo. Vem si, určitě jsi s tím setkal, stejně tak jako všichni posluchači. V jedné větě. Papírový brčka. Jo? Mm-hmm. Papírový brčka, který vlastně, když použiješ, tak se ti za minutu divné prostě rozpustí v tom nápoji, takže aby si vůbec ten nápoj dopil, tak potřebuješ ty brčka minimálně 3-4, ale to by nebylo ještě takový problém. Ale větší problém je, že to papírový brčko je třeba zabalený v plastovém obalu. Jo? Což možná, kdyby bylo to brčko rovnou v plastu, tak by jsme v podstatě tohleto jakoby nemuseli vůbec řešit. Jo? A to je právě ta jakoby environmentální blbost, doslova, kdy prostě některé věci prostě nahradit nelze. Jo? To prostě nejde. Pokud něco funguje a funguje to na bázi prostě určitýho materiálu, tak to prostě nahradit nejde. Tečka. A tím jsme skončili. To je úplně to samé,
jako si zmiňoval teda to, že by se recyklovalo a to, tak oni to mají trošku jinak, že jo? Oni chtějí, aby se nevyrábilo. Mm-hmm. Jo, to znamená, ano, nechci nosit tady svetry, no tak je zase tady rozdám po okolí, jo, a tak dále, ale nikdo už nebude mít možnost si koupit novej svetr, že jo, bude se prostě tady kolovat po ulicích, po městech, po státech budou kolovat prostě svetry dokonce nějakého svýho, dokonce svý životnosti, jo, a to si myslím, že není úplně jakoby cesta k tomu, abychom jako nějakým způsobem uspořili, jo, to se prostě nestane, takhle to prostě nefunguje. Tak ono nebude spořit z čeho, když nebude práce. Jinak, oni s tím počítají, že? To je další věc. Práce sice bude, ale jenom taková nějaká a bude jenom samozřejmě, kdy člověk bude muset chodit z jedné práce do druhé, protože těch pracovních příležitostí už tolik nebude. S tím se netají, to normálně natvrdo říkají. Zaznělo to dokonce i na tom Aspen institutu, že tak to prostě bude. Jo? Takže to je jedna z dalších věcí. Ale já bych připomněl jednoho posluchače, který nám minule volal a řekl, že Green Deal je jim úplně v podstatě jedno. Jo, jim je úplně jedno, jestli se zhroutí do sebe. Stejně tak, jako jim je úplně jedno, jestli dosáhnou těch cílů té agendy udržitelného rozvoje, jako je vymýcení chudoby a hladu a poskytnutí vzdělání pro všechny a podobně. Jim jsou tyhle věci úplně, úplně jedno. Oni to používají jako záminku pro to, aby právě zlikvidovali průmysl, zlikvidovali hospodářství, zlikvidovali ekonomiky, zlikvidovali národní státy a převzali kontrolu úplně nad všemi strategickými oblastmi tak, aby už se žádný stát suverénně nemohl v podstatě starat sám o sebe, nebo nemohli se tam dostat jejich zvolení zástupci, řekněme, k rozhodovacím pozicím. Takže to jenom, aby to pochopil úplně každý. Ale Jirko, já jsem narazil na jednu velice zajímavou věc, protože z tohohle z toho marastu, z tohohle toho obrovského podvodu, který je teda globální a kde, když člověk si přečte opravdu jenom těch 17 bodů, tak si říká, no tak jako ty cíle jsou hezký, ale to je prostě naprostá utopie, tak samozřejmě z toho je cesta ven. A já jsem narazil na velice zajímavý, článek, který popisuje kroky uskupení, který se jmenuje v angličtině Advocates for Enlightenment a do češtiny by se to dalo přeložit Právníci pro osvětu. Je to sdružení právníků, kteří poukazují na jednu obrovskou zásadní věc. A to tu, že tato agenda udržitelného rozvoje, stejně jako Green Deal, jsou obrovským nebezpečím a jsou naprosto neslučitelné s lidskými, se základními lidskými svobodami a právy. Absolutně je popírají. A to zejména v tom směru, že i OSN má úmluvu o lidských právech, i Evropská unie jí má, i každá republika jí má a proti tomuto ta agenda naprosto jasně jde. Než je začnu s povídáním, dokázal by si troufnout, odhadnout, v čem to porušování těch lidských práv spočívá a už jsme to tu zažili nedávno. Tak rozhodně
rozhodně v omezování všech svobod, jo, veškerých, jo, nejenom jako pohybu nebo cestování nebo nějaký to rouškování a tak dále, ale svobody slova, že jo, názoru, prostě shromažďování a tak dále. Tyhle ty práva prostě se nějakým způsobem chtějí oklešťovávat, jo, a myslím si, že nejsme až tak úplně daleko od toho, aby prostě je omezili co nejvíc. V podstatě máš pravdu, ale půjdeme, podíváme se na to trošku hlouběji. Ona totiž to, ta takzvaná čtvrtá průmyslová revoluce je spojená, jak říkám, s naprosto nehorázným porušováním lidských práv. Ono není vůbec náhodou, že hlavní ideolog Světového ekonomického fóra, profesor dr. Klaus Schwab, chce nahradit lidská práva a základní práva svou vlastní takzvanou etikou. A my tuto takzvanou etiku jsme slyšeli z úst právě na summitu Aspen Institutu našeho, nebo spíš tedy lépe řečeno ukrajinského premiéra Petra Fialy, který to nazývá hodnotami. Ale v podstatě jde o jedno a to samé. Je to vysoce nebezpečný vývoj, který by nyní měl povolat opravdu na scénu úplně všechny lidskoprávní aktivisty a všechny, komu zbyla ještě špetka zdravého rozumu. Tito Advocates for Enlightenment vidí cíl Světového ekonomického fóra, tedy Great Reset a čtvrtou průmyslovou revoluci, jako zrušení systému lidských práv OSN, tedy charty OSN o lidských právech, a proto vyzývají k ukončení smlouvy mezi OSN a Světovým ekonomickým fórem. No a hlavní ideolog, tedy Schwab, chce, aby lidská práva a základní práva nahradila tato etika, nebo my říkáme hodnoty, slovníkem péti. Kolektivní lidská práva národů na sebeurčení a suverenita národů brání právě nahrazení multilateralismu multistakeholderismem Světového ekonomického fóra. Čtvrtá průmyslová revoluce obsahuje velmi destruktivní a dokonce přímo transhumanistický obsah, který porušuje mnohá lidská práva, zasazená přímo v chartě OSN. No a pokud se podíváme do toho dokumentu, tak pokud z něho budu citovat, tříciferný počet nevládních organizací, včetně nevládních organizací pro lidská práva, již protestoval proti tomuto partnerství, a to otevřeným dopisem už v září 2019. Nazvali ji zásadně v rozporu s chartou OSN a formou korporátní kooptace a uvedli, že porušuje mandát OSN a nezávislost, nestrannost a účinnost tohoto mnohostranného orgánu, zejména ve vztahu k ochraně a propagaci lidských práv, která je vážně narušena. Doufali, že Světové ekonomické fórum prostřednictvím multistakeholderismu oslabí multilateralismus států v OSN s cílem zahrnout nadnárodní korporace do globálních rozhodnutí. A to je v podstatě to, o čem my jsme se teďkon bavili. Mně z toho vyplývá jedna jasná věc. Každý, kdo se rozhodne, protože to je naprosto nezbytně nutné, opravdu proti tomuto skorumpovanému politickému režimu, systému bojovat, tak jeho obrovskou zbraní by právě při útoku na tyhle ty různý partnerství, vměšování se v podstatě do rozhodování státu takovými to organizacemi, jako je Světový ekonomický fórum, Aspen Institute a podobně,
tak obrovskou zbraň vidím právě v tom, v těch lidských právech. Protože lidská práva jsou, byla a měla by navždy zůstat naprosto neprůstřelná. Jak bys to hodnotil ty? Tak samozřejmě by to tak mělo být, jo. A je dost zvláštní, nebo takhle, je super, že některé ty organizace to vidí. Že prostě na nějakou půdu, jako je třeba OSN, tak vstupuje jakási nadnárodní organizace, jo, taková nějaká mafie, jako Světový ekonomický fórum, a chce hrát jakoby vůdčí roli v OSN, kde pak už ten stát bude mít slabší hlas oproti tady tý nějaký, jo, oproti tady tý nějaký příšeře, kterou si tam v podstatě jakoby jako blechu hodí do kožichu. Jo. A to je strašně obrovský problém, protože pak se změní myšlení, změní se fungování a změní se především směřování OSN tím, když se nechá ovládat nějakou touhle úzkoprofilovou skupinou. Jo. Já na jednu stranu chápu naše politiky, že tomu nerozumí, protože oni samozřejmě 99% z nich tak nejsou právníci. Jo? A ani nejsou jakoby právně vzdělaní. Jo? Takže oni prostě odmávávají tady různý smlouvy, různý ujednání, různý zákony, ačkoliv by jim vůbec jako rozuměli. Jo? Takže jestli na půdě OSN je to obdobný, je to možný, nevím, jo, že tomu taky nerozumí a zavolají si na pomoc tyhle ty odborníky ze Světového ekonomického fóra, který je prostě nějakým způsobem natchnou pro nějakou myšlenku, ovlivní a v podstatě zadupou úplně všechno to, co se vytvořilo za ty roky. Jo, a jo, takhle to cítím já, že v tomhle je jakoby obrovský problém. Pojďme si to uvést teď na příkladech. Kolektivní lidská práva národů na sebeurčení, která jsou obsažena v chartě OSN, jakož i článek 1, 2 charty OSN a suverenita národů, brání nahrazení multilateralismu tím takzvaným multistakeholderalismem Světového ekonomického fóra. Kromě toho k suverenitě států, a to se dočteme na straně 321 v části 1.1.2 v kapitole Rychlost, tak Klaus Schwab tam samozřejmě naprosto ne, že nerespektuje, ale plive na suverenitu státu. Cituji, základem je, že politiky, produkty nebo nápady a životnost rozhodnutí výrobců nebo projektů mají kratší datum vypršení platnosti a často náhlý konec. V podstatě si dělá jako kdyby srandu z toho, že když se rozhodne nějaký stát jít svým vlastním politickým směrem, tak on prostě říká, vysmívá se, že je to špatně, protože brzo to končí. Profesor doktor Schwab dokonce naznačuje, že velký reset by mohl být způsoben revolucemi a válkami, přičemž předpokládá, že pandemie je vzácné, ale úzké okno příležitosti restartovat náš svět. No a to je samozřejmě, to víme, to stojí i v knize Great Reset. Jak snaha nahradit lidská a základní práva etikou s slovníkem, tedy Péti Fialy, hodnotami, tak zvažování války jsou nepřátelské k cílům článku 1 charty OSN, ale jo. Ve světě toho vypadá smlouva z 13.6.2019 spíše jako začátek pokračujícího pokusu o nepřátelské převzetí reputace OSN. Já s tím naprosto samozřejmě za prvé souhlasím a za druhé toto.
vůbec, co bylo všechno napsáno a řečeno na půdě Světového ekonomického fóra, tak tu budoucnost, kterou my prožíváme, naprosto jasně popisovalo. A to nejsou žádný konspirace, nebo jak si někdo může myslet, to je prostě naprosto jasná a důkazy, přímými důkazy, deklarovatelná realita. Jirko, chtěl jsi něco říct? Jo, no tak ono samozřejmě tohle není konspirace, to je prostě fakt. On má nějaký náhled na svět a my ten náhled jakoby takovej stejnej nemáme. Jo, já si myslím, že samozřejmě každý národ by měl mít právo na sebeurčení, na svoji kulturu a na všechny svoje jakoby věci, které jsou jemu vlastní. A tyhle ty státovědný věci by vůbec neměl takovýhle člověk, jo, notabene ekonom, jo, začít řešit, protože tohle není absolutně v jeho kompetenci, on tomu nerozumí, ani rozumět nemůže. Stejně tak jako stát prostě není firma, není to společnost a nelze tak řídit. Prostě stát je nějaká vymezená hranice, kde je určitý národ nebo několik národů nebo národnostních menšin, to je úplně jedno, jo, a nějakým způsobem funguje. Jo, ale nelze jako přijít a změnit a říct tak, a teď tady už tenhle národ není, tamhle ten taky ne, tenhle zmizí, tohle přičleníme a budeme unifikovaný v jednom jako soustátí, třeba jako v Evropské unii. To si myslím, že z mýho pohledu nelze a já doufám, že k ničemu takovému nedojde, protože každý národ má prostě nějaký svoje specifika. Jo? Mm-hmm. Stejně tak i jako když někdo řekne ve světě Česká republika, tak se mu objeví třeba pivo, hezký holky, já nevím, jo, cokoliv. Jo? Stejně tak jako Maďarsko, tak se jim objeví guláš, klobása a tak dále. Každý prostě národ a stát má svoji kulturu, tradice, zvyky a tak dále, svoje nějaký specifika. A tohle to nelze slejt jako do jednoho nějakého hrnce a říct, tady už není Česká republika, tady je Evropská unie. Jo, tady není Maďarsko, ale tady je třeba východní část Evropské unie. Jo, to prostě takhle si myslím, že by nemohlo fungovat prostě, protože já nevěřím tomu, že lidé by si tohleto nechali takhle vzít. No ale jak Jirko vidíš, tak spousta lidí, my jsme to sledovali právě při té takzvané pandemii, kterou mimo jiné teda Schwab už v roce 2019 taktéž předjímal, stejně jako to jeho uskupení kolem něj, takže spousta lidí prostě na to skočila, podlehla tomu a uvěřila tomu. Takže tady je otázka, do jaký míry se nechají lidi ještě dál manipulovat a do jakého stavu se nechají vmanipulovat. Protože pokud to půjde tak, jak to šlo doteďka, tak samozřejmě Schwab, jeho Světový ekonomický fórum a všechny ty banky a korporace a ti politici zkorumpovaní, kteří jsou na to napojení, tak mají otevřenou cestu bez překážek. Je fakt, že tyhle ty nadnárodní skupiny, jo, mafie, tak v podstatě se chovají jako parazit. Jo, prostě zavrtají se do různých těch institucí nadnárodních, které jsou zřízený. Jako je to prostě třeba to OSN, o kterém se bavíme tady celou dobu. A dokud OSN samo nepřijde na to, že má prostě v kožichu parazita, který zneužil jakoby tu důvěru, jo, toho orgánu a začíná ho zevnitř jakoby rozkládat, napadat a měnit, tak bohužel jakoby se nic zásadně prostě nezmění. Pakliže ty informace nemají, tak je potřeba jim je dát a pokud ty informace mají a přesto jim to nevadí, tak tam bohužel nemají co dělat tyhle ty lidi. Jo? A měli by být nahrazeni.
Protože tohle není v zájmu OSN, tohle je v zájmu Světového ekonomického fóra, notabene teda Klause Schwaba a těch, kteří ho řídí, protože tohle on sám neřídí. No tak samozřejmě, že ne. Tohleto, to Světový ekonomický fórum, tam se sjíždí, já nevím, přes tisíce zástupců z politiky, z biznisu, z bankovnictví, takže to samozřejmě, že není sám. Možná, že je ještě zajímavý doplnit, že transhumanismus není jen o spojení člověka a stroje. To jsou takový ty různý pokusy s těmi čipami, se kterými si člověk třeba může otevřít dveře od bytu a podobně. Znamená také ale odklon od humanismu a křesťanství. Profesor doktor Schwab postuloval, že už nikdy nic nebude jako před koronou a že krize má dokonce biblický rozměr. Takže podle jeho názoru existují dokonce návrhy, že roky před koronou a po koroně by měly být použity místo před Kristem a po Kristu. No a píše se na tom, o tomto se píše přímo na straně 132 knihy Velký reset a tohleto v podstatě o tomto byly i zveřejněny mainstreamové zprávy, které my jsme v průběhu těch minulých dvou let taktéž měli ve zpravodajství, takže to není opět nic utopického. Politické požadavky Světového ekonomického fóra má tendenci prezentovat ve formě prognóz a takzvaných zdánlivých omezení. Co se týče... Co se týče například zemědělství, které nás teď nyní čeká, já hovořím o těch problémech, o té destrukci zemědělství, tak robotizace zemědělství je prezentována jako lék proti hladu, což je na stránce 14 v cíli 2 agendy udržitelného rozvoje. Ve skutečnosti ale hlad rozšíří na stávající zemědělský pracovníky. No a podobně se prosazuje robotizace rybolovu a to jako podpora života pod vodou, což je uvedeno na stránce 18 v cíli 14 a ta by opět připravila rybáře o práci. Syntetický maso je propagováno frázemi nízkonákladové, nízkouhlíkové syntetické proteiny a vysoce přizpůsobené. 3D tištěné potraviny jako prostředek proti hladu a pro ochranu nebo v zájmu ochrany klimatu. Přitom GMO v zemědělství jsou propagovány jako biotechnologická řešení pro rostliny ke zlepšení odolnosti produktivity a obsahu živin. No a samozřejmě opět ochrana klimatu. Co se samozřejmě za tímto, toto všecko povede k naprostému ne nedostatku, ale k utlumení produkce potravin a právě k přeměně na ty takzvané červy a to tištěné maso a tak dále. Se zdravím to nemá samozřejmě nic společného. To, že Světový ekonomický fórum vážně nepodporuje cíle agendy udržitelného rozvoje, ukazuje její článek z 21.3.2020 s názvem Proč lockdowny mohou zastavit šíření COVID-19, ve kterém vyzvala k lockdownům na základě modelu hororové předpovědi profesor doktor Neil Ferguson o dopadu SARS-CoV-2 s odhadovaným počtem 510 tisíc úmrtí ve Spojeném království a 2 miliony 200 tisíc úmrtí v USA. Dopad koronavirových omezení a lockdownů, která mnoho zemí provedla na jaře 2020, a nyní pozor, odhadl Světový potravinový program na 130 milionů dalších navíc hladovějících lidí. Mezinárodní institut pro výzkum potravinové politiky na dalších 140 milionů lidí upadajících do extrémní chudoby. Dalších 111 193 až 178 510 dětí umíralo hladem. A to jenom právě na základě zavedení
těchto koronavirových politik, jako byly lockdowny. 2 200 000 úmrtí v USA. Takže tohle jsou opravdu věci, které už nyní, alespoň v Německu, částečně vyplouvají na povrch i v mainstreamu. Uvidíme, jak dlouho ta přetahovaná informační bude trvat, ale i toto je důkaz tomu, že Světové ekonomické fórum a jeho plány jsou proti lidským, proti chartě OSN o lidských právech. Takže to je jenom tak jako pro srovnání. Tak Jirko, jestli ty k tomu chceš... No, ono si nakousl trošku toho covidu si nakousl. Mm-hmm. A mě jakoby vystanula jedna taková situace. Teď se řeší jakoby celosvětově, není to jako jenom lokálně, že by měly být otajněný dokumenty z covidové doby. Mm-hmm. No, třeba šéfové ministerstva zdravotnictví a sociální péče ve Velké Británii měly zveřejnit dokumenty takzvaně pandemických deníků bývalého ministra zdravotnictví Matta Hancocka. Mm-hmm. Jo, dobrovolně to však udělat nechtějí. Mm-hmm. Proto tomu předcházela 18-měsíční bitva u soudu o svobodu informací, která skončila nařízením o zveřejnění. Nicméně doteďka tyhle ty deníčky pandemický zveřejněný nebyly. Mm-hmm. Jo, tak jo, tak, protože jo. Dokumenty by mohly odhalit, s kým se ministr scházel při rozhodování o zdravotní politice a rozdávání kontraktů. Mm-hmm. Jo, protože v loňském roce totiž vyšlo najevo, že bývalý ministr zdravotnictví Lord Betel se účastnil schůzek se společnostmi, které později získaly miliony vládních covidových kontraktů. Mm-hmm. Jo? Takže je naprosto jasný, že tady se prostě dělo něco špatně. Jo? A jako obrovský špatně. A nejenom Británii. To je jakoby problém i České republiky a tak dále. Protože ty kontrakty na ty vládní zakázky, ať už to bylo očkování, různý dezinfekce, roušky, jo, já nevím, cokoliv, prostě ten zdravotnický materiál, tak to jsou miliony kontraktů za miliardy prostě korun. Jo, a možná, když by takovýhle deníčky, stejně tak jako v Anglii, byly odhalený a vyšla by vlastně pravda najevo, tak by možná některým lidem, kteří ještě ty klapky na očích mají, jim je třeba taky jako otevřelo nebo sundalo, mm-hmm, jo, ty klapky. Tak by možná stálo pak za to tyhle ty deníčky, pakliže by i v Čechách byly otajněný, mm-hmm, nějakým způsobem, mm-hmm, produkovat posluchačům. Mm-hmm. Jo, pokud budou otajněný v Anglii, jakože by podle soudu už měly být zveřejněný, přesto ministerstvo to prostě neudělalo, oni ví moc dobře, proč to nechtějí udělat, ale když to udělají a projdou nějakou kontrolou tyhle ty deníčky, tak určitě narazíme na spoustu informací, které rádi posluchačům sdělíme. Tak a já mám pro posluchače takový malý překvapení, protože v pátek 23. Samozřejmě je to těsně před Vánocemi, tak na to velké vysílání dvouhodinové tentokrát nemám žádného hosta, ale připravil jsem takový veliký zprávy detailní z ekonomického a hospodářského rázu. A mezi těmito zprávami je jedna zpráva, která se týká Ursuly von der Leyen, ředitele Pfizeru Bowerly, a těch špinavých biznisů právě předsedkyně Evropské komisi von der Leyenové s šéfem Pfizeru Bourlou. A nejen to, tam ta korupce a v podstatě těch zamlžených a zatajených kšeftů za
miliardy a miliardy eur, kteří zaplatili i čeští daňoví poplatníci. Tak je tam detailně rozebráno samozřejmě několik k tomu a tam jenom, co tam chybí a co jsem tam nepsal, protože jsem na to měl taky svoji vlast, nebo jsem taky na to udělal speciální zprávu, už je to trošku dozadu datováno, že právě von der Leyenový v těchto kšeftech, v těchto špinavostech, tak kryla záda naše komisařka paní Jourová. Takže přímo, osobně. Takže to jenom, pokud to budou posluchači v pátek chtít poslouchat tyto velké zprávy, tak aby věděli i tuto souvislost. A protože už máme 20. hodinu, uteklo nám to strašně rychle opět, tak si dáme teď malou přestávku 15-minutovou. A samozřejmě, vážení a milí posluchači, je zde vyhrazen prostor i pro vás na čísle 608 065 958. Posílejte SMSky a od 8:45 nám i volejte do studia. Budeme se s vámi těšit na slyšenou. Takže nyní na přestávku. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a vítám taktéž po Skypeu i Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak, výborně. Jsou tady dotazy od posluchačů. Já ještě jednou zopakuji číslo do studia 608 065 958. Můžete na tento telefon psát SMSky a i volat s vašimi dotazy, ale i náměty nebo připomínkami, co si o tématu myslíte vy. A samozřejmě my se velice na vás těšíme. Tak. My jsme skončili, Jirko, u tu první část, u povídání o Světovém ekonomickém fóru, jak v podstatě jim vůbec nejde o dosažení nějakých krásných cílů, které tedy ta agenda udržitelného rozvoje slibuje, ale že jim jde v podstatě o uchopení moci, o nic jiného. Skutečnost, že Světový ekonomický fórum vážně nepodporuje cíl agendy, ukazuje i jeho dokument, který se jmenuje Tři taktiky pro překonání skepce vůči COVID-19 z 8. června 2021, ve kterém se dostatečně nezaměřuje na informování o rizikách geneticky manipulované a experimentální očkovací látky, ale dává doporučení, jak přimět lidi, aby si tyto vakcíny konkrétně prostřednictvím například telefonních hovorů, prostřednictvím instrumentalizace důvěryhodných lékařských poskytovatelů, tím mají na mysli ty očkovací centra na parkovištích a v obchoděcích, politických a nábožensky založených vůdců, prostřednictvím hry takzvané do strachu z propásnutí se zkratkou FOMO, společensky i ekonomicky prostřednictvím pobídky, jako placený volný čas, produkty zdarma a loterijní dárky. My si můžeme vzpomenout, nebo mě se vybavují takový ty tenisky, co tady nabízeli, když se někdo navočkuje. Prostřednictvím mobilních zdravotnických jednotek, to jsou ty parkoviště, vakcínových týmů SWOT, a tak dále. Jeho cílem je dokonce vymítit skepticismus ohledně vakcín. Takováhle nátlaková kampaň je ale rovněž neslučitelná s informovaným souhlasem, tato povinnost je mimo jiné obsažena v lidském právu na zdraví, a to přímo ve článku 12 a ve spojení ještě s článkem 8. A týká se experimentálních látek, které jsou rovněž součástí lidského práva nebýt podrobený zkouškám na lidech bez informovaného souhlasu, což je zase článek 7. Jak velký reset s jeho čtvrtou průmyslovou revolucí, tak chování Světového ekonomického fóra v koronavirové krizi jsou diametrálně odlišné
od cílů charty OSN. No a v zájmu zachování důvěryhodnosti OSN právě vyzývají tito právníci pro osvětu k ukončení smlouvy mezi OSN a Světovým ekonomickým fórem. Takže to jenom pro doplnění z té první části toho vysílání. Tak já jenom chci ještě pozvat naše posluchače na zítřejší krátké zprávy. Měl bych mít potom od 19. do 21. hodiny zítra vysílání s německým poslancem AFD Petrem Bistroněm. Předtím hodinové zprávy, ty jsou taky velice zajímavé, protože tam v nich se například dozví, že německé obce a německá města už jsou natolik znepokojená rizikem blackoutu, že vydávají i brožury, ve kterých radí lidem v podstatě, jak se mají chovat a co mohou očekávat. Plus další zajímavé zprávy, takže to jenom k zítřku. Tak, Jirko, máš ještě něco k tomu Světovému ekonomickému fóru? No v podstatě z tohohle hlediska ne, jenom to, co jsi říkal, tak už i u nás, že jo, jako takový lidi, jako třeba pan Primula, tak už trošku začal jakoby zpytovat svědomí, chce se nějakým způsobem očistit a jako říká, že to asi nebylo úplně jakoby všechno nejlepší a že to nebylo úplně všechno dobrý a tak dále, takže já si myslím, že čas ukáže a tyhle ty lidi budou chtít jakoby odlehčit svýmu svědomí, protože Jirko, oni vidí moc dobře, co se dělo. Že? Jasně, máme telefon, takže já ho přijmu, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš Vysvětšin, zdravím všechny posluchače i vás. Já chci volat na tu digitalizaci světa, nebo jestli to je nový řád, světový řád, to nevím přesně, ale každopádně na digitalizaci a s tím způsobem i na datovou schránku, kterou teď má mít vlastně živnostník od začátku roku přidělenou automaticky. A vlastně dělat i tu komunikaci, nebo alespoň teda úřad bude komunikovat s člověkem, kdo už mít datovou schránku, tak pouze elektronicky. Nevím, jak to je přesně, jestli člověk bude moc posílat, bude moc papíro ještě, to nejsem úplně, já mám také informace, každopádně daňový přiznání, když člověk datovou schránku bude mít, tak bude muset dělat přes datovou schránku elektronicky. Akorát mě právě docela jako zarazilo, když jsem volal na ministerstvo vnitra, tak ty skutečnosti o tom, že vlastně třeba ten formát, že jo, každý si měl doma počítač starší, že jo, třeba ty osmičky, osmibitový, nebo teda ty 16-bitový, ty třeba ten Vintex 602, nevím, jestli by ty soubory vůbec dneska byly čitelné z toho té 602, nebo ještě ty prvopočátku. Já si na ně pamatuju. No, samozřejmě, a teďkom jde o to, že vlastně je to v elektronické podobě, a když jsem se ptal toho pána z toho ministerstva, tak on mi nikdy neřekl přesně, jak dlouho bude ta čitelnost toho formátu. Já si to uschovám na svůj disk. To je ještě jedna věc, taková kuriozita, nebo docela vážná věc. Já si to uschovám na svůj disk, ale a budu to tam mít třeba 10 let, jako budu mít papírovou verzi, že jo, jako mám třeba kupní smlouvu. A potom, protože když si to vytisknu, tak to je nepravý. Když si to mám vytisknu na své tiskárně, tak to není ten certifikovaný dokument, není. Takže to nemůžu s tím nikde na úřadech mávat, že mám tuhle tu listinu od nich poslal, nebo že mi to někdy před 10 lety poslali. Takže jediná verze je teda, dvě možnosti jsou, buď si to teda vytisknout jako přes poštu, udělat konverzi za 30 korun stránku, anebo si to dá uschovat na poště,
kde mi to teda budou jako obnovovat ten certifikát, ale otázka je, jestli to bude, je to placená služba na poště, ale jestli náhodou jim to nespadne, anebo se tam někdo dostane hacker, tak to taky nikdo neví, jestli to tam je úplně 100% bezpečný, ale říká ministerstvo vnitra, že to je bezpečný, ale je to třetí jakoby třetí osoba, jo? Není to vlastně ten stát, ale je to přes třetí účetníka. Ano, ano. Jenom to, což je docela, není to zrovna moc jakoby šťastně řešení. Ale takhle to být musí, bohužel. No a ne, musí to být, ale mě to zaráží na tom, že oni už dneška, jako už ze začátku nevědí, nebo mi to aspoň neřekl, jak dlouho ten formát, když si ho dám na disk, jak dlouho já ho vlastně můžu, když ho přes nahraju zpátky do datové schránky, jak dlouho ho můžu posílat, jak dlouho mi ho někde bude číst. A navíc ještě mi říkal, že i když si ho stáhnu do počítače, tak mi tam vyprchá platnost toho certifikátu, že si to musím, jako ten certifikát, i když ho budu mít na svém disku, že si ho budu muset do té datové schránky nahrát, pak zase dát zpátky na svůj disk. Takže je to docela pro člověka, který prostě je takovej nemoc odolný, nemoc jako znalý počítačů, docela velká pás. Jako, že vlastně si člověk si řekne, no já to tam mám, budu to mít na té schránce, budu to tam mít jako v úložišti, jenže ono to tam vydrží jenom 3 měsíce, pak mu to smažou. Když to nebude mít zaplacen. Tak je to docela jako taková jakoby dobrá myšlenka, ale myslím si, že úplně nedotažená úplně do těch konců. Já nevím, jak vy na to máte názor na tyhle ty datové schránky. Tak já datové schránky považuji z toho digitálního úhlu pohledu za na jednu stranu dobrou věc, na druhou stranu my se pořád točíme kolem toho zásadního tématu. A to je bezpečnost a kdo k těm, ne, bezpečnost, proveditelnost a přístup. Kdo k těm datům bude mít samozřejmě přístup. A já když jsem poslouchal ten summit toho Aspen institutu, tak on tam sám, Rakušan, přímo k tomuto zmínil, že tu správu těch dat tak budou mít na starosti právě třetí firmy, jo? Což mně se teda vůbec nelíbí, protože zaprvé nevidím důvod, a on to odůvodnil ještě tím, že stát není schopen toto zajistit. Jo, takovouhle hloupost, takovejhle nesmysl on prostě řekl. Takže tohodle z toho já se velice obávám a bojím, protože samozřejmě dnes probíhá jeden z největších biznisů na světě, nejvýnosnějších. Už to není prodej drog nebo něco takovýhleho, ale je to vlastně biznis s osobními údaji. Jo, s černým prodejem a tak dále. A dělají to i obrovské korporace. Takže z toho já mám právě obavy a máte pravdu, že pokud ministerstvo neví, jakým způsobem prostě zajistit tu dlouhodobou funkčnost toho systému, tak je to teda velice špatně. No. Jako já osobně bych v takovém případě postupoval tak, že já bych si to prostě z té datovky, i když to nemá tu právní vážnost, vytiskl a šel bych na tu poštu a nechal si to tam prostě ověřit, no i když to stojí těch 30 korun. Protože jestliže oni, já i vím, že ty zprávy tam po nějaký době mizej, že oni to tam nějak mažou a jako to, jak to má fungovat přesně, to teda... No, myslím, že v tom bude pěkný chaos pro hodně lidí. No, bude v tom jako tak, je to placená služba, konverze, to dělá to pojistita, pošta, že nemusí, nic se netiskne doma, to si to vytiskne pošta, jo, místo vlastně, aby doručený dopis dala člověku, tak dá vlastně za 30 korun
stránku, která vytiskne jakoby s nějakou certifikovanou nebo to, že to bude tištěná podoba, jo. Ale jako proč já mám platit 6 korun jako za něco, co mě stát po mně chce něco. Po mně něco stát oznamuje, že já něco mám, nebo musím, nebo mi něco, jo. Proč já za to mám platit 30 korun za stránku? Jako to mě ta hlava jako nebere. A hlavně další věc, to doručení. Oni tam píšou, že je to vlastně 10. den, co to na tu datovou schránku přišlo. Takže člověk, když nemá internet doma, takže ono mu to bude jako když to dávali doručenku do schránky, takže to potom hodili to do schránky, bylo to jakoby doručen. Ale bylo to furt v listinný podobě. Tady vlastně, když člověk se na to nedostane 3 měsíce, tak on vlastně vůbec ani nic nezjistí, že mu něco přišlo, že má nějaký řízení s někým, nebo že, jo, že něco se stalo třeba s jeho majetkem, že třeba mu někdo se pokoušel převíst, že tam bude třeba z katastrálního úřadu oznámení, že tam byl pokus dát tam novou smlouvu. Ono to tam je nějak, že když tam něco, tak když tam se převádí a nemá to jasný úřad katastrálně, on to posílá tomu majiteli, oznamuje, že se tam něco děje. Jo, a když budu mít datovou schránku s jeho majetkem a nebudu se dívat do té datové schránky, tak vlastně mě může někdo jakoby převíst můj majetek a já o tom ani nebudu vidět. No, tak tohle je zajímavý a závažný, no. Jako co s tím, to těžko říct, ale já si nedělám iluze o tom, že jakmile se to spustí, tak že nebude trvat dlouho a lidi začnou ministerstvo a úřady bombardovat, protože tohleto, co vy tady říkáte, tak zjistí velice záhy. No. A jako kdo jiný může dát tu odpověď než ministerstvo teďkon? Jediný, co teda ještě je dobrá věc, tak že teda si můžu dát avízo, je to teda placený avízo ohledně doručení, že něco mi přišlo, takže mi přijde SMSka. Že mi přijde SMSka, že mám něco v datové schránce. Mm-hmm. A to chodí mailem. Ale tam je možnost, že to vlastně přijde, že to spadne do spamu. Jo. Takže je to tam takový, jako, že mi to vlastně může provider hodit tu zprávu, ty datovky omylem, to spamu, že se to nedozvím. Tam, že to je teda spoplatněný, já nevím, jestli za 3 koruny teda, nebo za kolik, není to moc spoplatněný, ale je to nabízejí tu službu, kdo nemá moc dokladů od státu, tak se mu to i platí, vlastně to oznámení, že něco má, nemusí se tam potom koukat, dívat se teda na do té datovky, jestli tam něco má, tak musí mu přijít ta SMSka. Když mu nepřijde, tak je v průseru ten stát, že mu to neposlal, to oznámení. Jasně. Tak to je jako, jo, ten mail je neprůkazný. To mi řekli na datový schránce i na ministerstvu, že mailem to lze, ale není to důvěryhodný doručenka, jakoby. Že oni prostě může to někde skončit, někde na nějakým serveru a oni nevědí, kde. Že nezaručí, že opravdu ten mail jakoby dojde adresátu. Dobře, Tomáši, já se vám omlouvám, ale musíme dát prostor i ostatním posluchačům. Ale moc krát děkujeme za tuhletu technickou připomínku, protože to se bude týkat obrovský spousty lidí a samozřejmě ta funkčnost, pokud tam nebude, tak to bude obrovský malér. Takže uvidíme, snad se to dostane, donese ještě k ministerstvu a nějakým způsobem to tam napraví. Tak jo, děkujeme moc krát, Tomáši. Děkuji moc, proto jsem vám volal a hezký svátky a hodně štěstí do nového roku. Taky přejeme. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, to byl náš pan posluchač Tomáš z Vysočiny a my se teďkon... Jirko, máš k tomu něco? No, vy jste narazili hned na několik problémů, jo. Samozřejmě, že digitalizace veřejné správy nefunguje úplně, jak by měla. Jo, jediný způsob, jak uchovat ten papír, tak je jít opravdu na poštu, udělat si konverzi a zachovat ho. Takže stejně ten papír
člověk potřebuje, takže neřeší to tu jakože ekologičnost, jo, těch papírů. Co se týká, pak jste narážili ještě na fikci doručení, ano, to platí, jakmile přijde někomu zpráva do datovky, tak 10. dnem je jako doručená. Takže jestli to někdo prokaučuje takzvaně, tak je to v podstatě jeho problém a nese za to odpovědnost. A ještě důležitá jedna věc je ta, že pakliže úřad jako takovej jedná s nějakým člověkem, fyzickou osobou třeba nebo právnickou, to je úplně jedno, tak a priori podle správního řádu tak má povinnost zaslat veškerý dokumenty tomu klientovi prostřednictvím datové zprávy, pokud má zřízenou datovou schránku. Jo, takže i když si ji někdo zřídí a nechodí na ní, tak se mu může stát, že mu od úřadu tam chodí různé výzvy, nějaké zahájené řízení a tak dále a tak dále. Jo. Takže je to docela velký problém pro neinformovaný lidi. Jo. Tak píše nám náš posluchač Michal z Brna. Zdravím, pánové, mám poznámku a dotaz. Péťa není ukrajinský premiér, je to premiér české banderovské gubernie. A posílá tady takovýho smajlíka. A teď otázka. Co na SOF říká Čína, popřípadě společenství BRICS? Děkuji za odpověď, váš posluchač Michal z Brna. Tak, Michale, já vám děkuju za dotaz, ale já bohužel nevím, co máte na mysli tou zkratkou SOF. Tak když tak mi to dopište. A já vám samozřejmě na to rád odpovím. Nebo Jirko, tebe něco napadá? Ne, nenapadá. Ne. Dobře. Bohužel, teď to trošku z kontextu. Tak. Narychlo. Dobře. Nespomenu si. Ale já myslím, že nám pan posluchač Michal napíše. Tak, jdeme na další. Zdravím vás oba. Je mi ze všeho zle, ale nějak jsem přeslechla, v kolik hodin budou ty velké zprávy toho 23. Moc děkuji, moc bych si přála, aby se už na těch sviních voda uvařila. Krásný večer, Dagmar z Litomyšle. Tak, zdravím paní Dagmar z Litomyšle. Ty zprávy 23. budou tak, jak standardně má Studio Berlin vysílací čas, to znamená od 19 do 21 hodin. Tak, Jirko, chceš reagovat na SMSku paní posluchačky? Jo, že děkujeme a bylo by fajn, kdyby se opravdu už ta voda jako uvařila, protože už to jako trvá docela dost dlouho, jo, a už je to jako nadmíru, řekněme, jo, poznání. Mm-hmm, dobře, tak a teďkon tady něco mám přímo pro tebe, Jirko. Další SMSka. Dobrý večer vám oběma a zvláště pozdrav panu Froňkovi, jehož dcerám jsem byla paní učitelkou v MŠ Doubí. Chtěla bych se zeptat, jaký názor máte na zákon Gesara Nesara. Moc děkuji za odpověď a ještě jednou moc pozdravuji a přeji, ať tento pořad slyší co nejvíce lidí. Paní posluchačka Dagmar a Jirko, já ti po vysílání řeknu ještě příjmení, aby jsi si vzpomněl. Jo, dobře. Tak. Určitě budu vědět. A moc děkuju a také moc zdravím. Tak a ptá se na zákon Gesara Nesara. Ono už se tady na to dřív ptalo víc lidí. Povídej. Já vím, že jsme to nějak řešili. Je to určitý způsob jako života, ale teď si fakt jako úplně nevybavím, jo, abych se přiznal. Se omlouvám. Tak já jsem ten zákon taky tady s Jirkou rozebíral. Moc si teda taky nevybavuju, takže nechci říkat nějaký nesprávnosti, ale vím, že mi to přišlo taky trošku utopistický, takže já jsem potom dál potom nepátral. Já vím, že tohleto je docela rozšířený v USA, nicméně tady se s tím setkávám strašně málo a například v Německu už skoro vůbec ne, takže to je moje odpověď na tohleto. Já razím takovou tu cestu v podstatě toho, co je reálný.
a pokud někdo podepíše nějakou smlouvu a ta smlouva je nevýhodná, tak já pokud nastoupím k moci po něm, tak jdu a tu smlouvu prostě a jednoduše vypovím, pokud ji vypovědět jednoduše můžu. Jo? A například právě v rámci OSN to jde úplně, tam se pošle nějaký vyslanec s vyjádřením oficiálním odstupujeme, nechceme to a naschledanou. Je to bez postihu, je to právně nevymahatelný a je to naprosto v pořádku. Nevím, proč toto nikdo nemá ve svém programu v rámci tématu zahraniční politiky. Já to nechápu. Já prostě toto nechápu. Tak, Jirko? No, já jsem jako pro každou, řekněme, srandu nebo respektive spravedlivější systém, jo, a každý jakoby vylepšení toho systému je fajn. Jestli tohle by jakoby spělo k tomu zlepšení, tak já bych se tomu určitě nebránil. Jako rozhodně je to lepší, než žít jako v zemi, kde člověk v podstatě jakoby ztrácí půdu pod nohama, jo, a ze všech hledisek, jo, prostě od svobody až po nějaký zásahy do zdraví, teď zrovna tady jsme řešili, že jo, zásahy nějaký digitální, jenom tak pro takový upřesnění menší, tak včera jsme byli na vystoupení Jaroslava Duška, 4 dohody, určitě všichni znají, já jsem ho nikdy nevnímal nějak extra pozitivně, ale po včerejším vlastně vystoupení, co jsem viděl, tak si myslím, že by mohl vysílat tady s náma. Jo, protože on tam říkal třeba takový příklad, že by měla do budoucna podle některých lékařů se vpravit do všech lidí nějaký jakýsi čip, který by eventuálně sbíral zdravotní údaje o tom člověkovi jakože online, jo. A že by v podstatě člověk ani nemusel chodit k doktorovi, že ho něco trápí, ale ten čip by to věděl za něj a třeba by ho poslal rovnou na nějaký jako vyšetření, nebo by ho dokonce ještě objednal, jo. Prostě to jsou takový šílenosti až, jo, jakoby krajnosti, kam až my se jo, prostě dostáváme, jo, že za chvíli se nebudeme scházet ani s doktorem prostě a vyšetří nás takhle na dálku, jakýsi nějaký počítač, jo, a řekne, vem si 2 tablety, aby si lehnout, jo, tak jo, je to no, takový zvláštní. Ani to ale nebude moc říkat, když teďkon třeba nejsou léky, že? No, to je věc druhá, to samozřejmě nikdo neřeší, akorát, že tam je problém prostě v tom, že člověk pak bude třeba znevýhodněný, protože tyhle ty data nebude mít jenom, že jo, lékař, jo, stejně tak jako datovky nebude spravovat jenom ministerstvo vnitra. Jo, budou to spravovat zase nějaký instituce, které na to budou teda nějakým způsobem asi určený, jo, ale co budou dělat s těma datama, jo, pak když bude člověk žádat o zaměstnání, tak oni řeknou, no, tak my nechceme vaši lékařskou kartu, to už je starý, to už nikdo nepoužívá. Dejte nám tady, já nevím, nějaký XML soubor, jo, s výpisem a my se podíváme, jak na tom zdravotně jste vůbec, jako. Jo? Já osobně jsem to jsou krajnosti, jako, jo, ale já ti chci něco říct důležitýho, protože já jsem teďkon v podstatě poslední dobou zjišťuju, že nebo všechny korporace nabízí různý věrnostní programy, různý aplikace do mobilu, který když si nainstaluješ, tak tam máš slevy. Tyhle ty plastové karty slevový a podobně. Já jsem toho obrovským nepřítelem. Obrovským. Já toto, samozřejmě, každá sleva je dobrá asi pro každýho, ale za tu cenu, za kterou to prostě jako je, tak já jsem toho obrovským odpůrce. Řeknu proč. Například tankovací stanice, když si člověk jde natankovat benzín,
a projede tam tu věrnostní kartu, tak se mu tam samozřejmě zapíše na tu kartu, za kolik koupil a kolik benzínu koupil, z čehož se usoudí nebo dá vyvodit, kolik přibližně projezdil. Věrnostní karty do potravinových řetězců, tam zase samozřejmě se ukládají data, jaký potraviny, v jaký kvalitě, za kolik peněz, za jaký období a tak dále. A všude na těchto kartách samozřejmě člověk dává svoje osobní údaje. A teď to nejdůležitější. V momentě, kdy přijde sledování osobní uhlíkové stopy, jakože přijde, tak ty korporace budou mít už tolik dat vlastně k dispozici, že okamžitě budou moct každému, nejen každému zasílat nějaké reklamy na to, co on zrovna potřebuje, který bude vyhodnocovat počítač v rámci digitalizace, ale samozřejmě hrozí tady i to obrovské riziko, že člověk bude tím sledovaný, ta jeho uhlíková stopa, najednou lidi zjistějí, že v podstatě pro ně nejsou různý druhy zboží dostupný, nebo že přišli o výhody, nebo jo, cokoliv. A těch restrikcí z té digitalizace prostě já se bojím. A já když sleduju, jak teďkon kde kdo nabízí tyhle ty věrnostní programy, slevový a podobně, tak já nabývám čím dál tím většího přesvědčení, že toto je jenom taková sladká smyčka, do které se navnadí ta kořist, my, a potom tu smyčku jenom jednoduše utáhnou a hodně lidí na to doplatí. Jirko, co si o tom myslíš ty? No, rozebírali jsme čínský sociální kredit, že jo? Mm-hmm. Tyhle ty apky v podstatě fungují úplně stejně. Jo, prostě střádají nějaký informace o svém uživateli, a pak ta čínská vláda podle toho ty lidi sortuje, jo, což je asi to úplně nejhorší, jo, že prostě procházíme nějakým dělením, že nejsme jako lidi, ale jsme zákazník lepší, zákazník horší, zákazník úplně třeba nejhorší. Jo, tak v podstatě takhle si nás tyhle ty řetězce teď možná sortujou. Ono třeba někomu přijde fajn, že mu přijde SMS-ka, hele, zapomněl si koupit 10 rohlíků domů, ještě skoč pro mě. Jo, to je asi jako jediná výhoda, asi kterou tahle aplikace by mohla mít. Jo, horší je, když pak třeba stát bude vynucovat nějaký určitý způsob chování na základě těchto nákupů. Jo, stejně jako v Číně, kde v podstatě někdo, kdo nakupuje v vozovkách to zdraví a dobrý jídlo, tak má třeba slevu na MHD. Zase ten, který žije jakoby ošklivě podle systému, tak v podstatě do MHD se nedostane. Nemůže si nakupovat letenky, nemůže cestovat, že jo, a tak dále, a tak dále. Jo, tam byly... Tak, Jirko, máme tady telefon, takže já jsem ho zvednul. Dobrý večer. Dobrý večer, je mě slyšet, Irena? Ano, paní Jirenko, slyšíme vás, dobrý večer. Jo, a pana Jirku taky pozdravuji. Jo, a mluvíte o těch kartách, tak pozor ano. Na ty karty. Tyhle karty jsou pěkně ďábelské, protože za prvé jsme prostě, když... Víte o tom, že máme v sobě elektřinu i přenášíme elektrický výboj normálně z krvi, červené krvinky to přenáší. A když budete mít tuhle kartu, se nezlíbíte, ten čip, rozumíte, ten čip taky aj, tak normálně vás vypnou, přijde čas důchodového, budete tam dávat penízky, oni je budou papat, oni si je budou užívat, přijdou vám roky a pak si vás vypnou. Silnej výboj a náhle měl infarkt. Toto je velmi nebezpečné. Tohle lidé by si neměli nechat ty čipy a se s tím vytahovat. Že máme čip a že máme tohle, tohle je prostě nebezpečné. Světový nový řád, kde nás budou prostě takhle likvidovat. Jestli chápete mě, odpovíte mi na to? Ano, odpovíme, Irenko, určitě. Určitě. Okay. Protože opravdu lidé, nenechte si to líbit, protože to je smrt. Opravdu nás budou zabíjet takhle. Mm-hmm.
Dobře. Tak zatím tak... a dobrou noc, krásné svátky vám přeju a zdravíčko, chytrý rozum, žádné očkování, žádné čipy, žijme lidé, na to máme právo, Otec náš Bůh to nám dal a Ježíš, abychom tady žili, jsme tu jenom na návštěvě a ty ďáblové se tu začali jaksi roztrhovat, rozrostly se jich miliardy, 100 miliardy, no 8 miliard už je jich určitě těch ďáblů, protože opravdu je toho už strašně moc a věřících je strašně málo. Tak přeju vám krásné svátky, buďme s naším Otcem, s naším Ježíšem, čekejme tady Timotea Metodě, budeme ho poslouchat a žijme a nenechme se očipovat jako kráva. Tak, tak přesně, tak, naschle, děkujeme, děkujeme Jirenko, naslyšenou. Naschle. Tak to byla naše posluchačka paní Jirenka, já jí taky přeju pěkný a klidný svátky. A děkuji jí za její názor. Já myslím, že k tomu není třeba další komentář, tak já přijmu další hovor. Tak pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, děkuji vám za váš pořad, moc přínosný a moc pěkný. Jmenuji se Kamil a jsem z Ústecka. Chtěl bych se zeptat, mluvili jste tam o nějakým v podstatě skupině právníků, kteří se pustili do OSN s tím, že jsou neplatné smlouvy. Můžete to nějak rozvíjet detaily a nějaký další detaily k tomu a děkuju vám za odpověď a musím ještě připomenout Volta Daštu. Děkuju a dobrý Určitě. Večer. Určitě, děkujeme taky, pěkný večer. Tak já mám právě tady na tohleto téma v ten pátek v těch velkých zprávách vysloveně obrovský rozbor, obrovský článek a bude to potom i v archívu, takže si to můžete v pohodě a v klidu vyslechnout, až na to budete mít čas, poněvadž je to povídání na... To není povídání na 3 minuty, ale minimálně tak na půl, 3/4 hodiny. Takže tam to určitě bude víc rozebrané. Jinak tyhle ty smlouvy jsou samozřejmě platné, ale pozor, nejsou právně vymahatelné, což je jejich jediná výhoda, protože smlouvy z OSN a OSN vůbec, veškerý smlouvy, který dává, pokud já vím, tak nejsou právně vymahatelný. Všecky jsou založený na dobrovolný bázi. Takže to jenom pro doplnění. Tak Jirko? No, ono, dobrovolnost, že jo, odsaď pocaď. Uh-huh. Něco je dobrovolný a ve finále člověk se stejně musí tomu podřídit. Tak my to víme, co je psáno, to je dáno a většinou potom i ten tlak toho okolí prostě nutí ty ostatní signatáře k tomu, aby to dodržovali. Nicméně není to tak hrozný, jako je to například u smluv Evropské unie, mluvíme-li o nařízeních nebo o směrnicích, protože tam jsou teda ty jsou teda právně vymahatelné a to jejich nedodržování, tak je velice tvrdě postihováno. Jo, takže jenom to jenom ve zkratce k tomu. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Obávám se bohužel, že společnost snadno manipulují naše média. Děti, naše škola, zmanipulovaní rodiče těžko mohou kladně a správně ovlivňovat svoje ze školy zblblé děti. Už teď část lidí se cítí být Evropany, protože Češi jako takový podle nich nejsou nijak významní. My starší, kteří toto vidíme, jsme pro ně zastaralí, že je jiná doba a my, že jsme za Zenitem. Děkuji za vysílání a přeji příjemné Vánoce celému rádiu. Paní posluchačka Hanka z Prahy 11. Tak, Jirko? Zase já, jo. No, hele, seš host, jakože, i když seš vlastně kolega, ale jakože i host, takže váš přednost. No, já nevím, prosím tě, teď to přehodím jenom na tebe. Jo, já jsem tady teď něco... Jo, dobře. Ještě... Tak jo. Já děkuju paní Hance z Prahy 11 za dotaz samozřejmě. S tímhle s tím se dá souhlasit a já s tím i souhlasím,
to, že část lidí se cítí být Evropany, tak je taky pravda, ale ne, že to tak cítí všichni. Já vám řeknu jednu takovou příhodu, co se mi stala teďkon před 4 dny. Byl jsem v Kauflandu a tam měli takový pěkný vánoční přání. Takový jako z papíru, ale takový jako 3D, jo, že to bylo pěkně vystřihaný a prokládaný. A moc se mi to líbilo. A já jsem to přání, já jsem si tam vybíral, ne, a hrozně se mi tam líbil jeden takovej motiv. A já se na to podívám blíž, protože už taky trošku hůř vidím, tak jsem zjistil, že vevnitř, když se to přání otevřelo, tak tam byl napsaný text, takový to přejeme krásný Vánoce s láskou a blá, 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 že to bylo v češtině. Ale vepředu, na tom vlastně, na té obálce, tak to bylo, tak byla napsaná francouzština. A já jsem se tam rozčílil. A to teda nahlas, protože když se něco nelíbí, tak já umím být hlasitej. A vedle mě stála taková starší paní. A ona na mě koukala, protože tam taky hledala nějaký přání a říká mi, proč se tak rozčilujete? A já říkám, no tak se na to podívejte. My jsme v České republice, tady máme vánoční přání a na obálce oni vám to tu píšou francouzsky. A ona říká, no to snad není pravda. A ty ta paní normálně se tam tak rozjela, když jsme v České republice, já to tady sleduju, tohleto podcizování, to ona to tak nazvala, to je hrozný, spoustě lidem už to leze na nervy a já vím, že lidi už si tohleto dlouho líbit nenechají a že už se proti tomu opravdu vozvou, protože to, co oni s náma dělají, to už je prostě nehoráznost. Tak mi udělala takovou radost, takže ne všichni lidi, ono samozřejmě ti, co takhle hřvou, že jsou proevropský, tak jsou víc vidět, protože mají mainstream, ale já si myslím, že většina lidí se cítí být stále občany České republiky, než nějakými Evropany, což je vlastně jenom takový pseudo, že jo. Takže, Jirko, teď no, především jsme občani České republiky, že jo, jo, pak až teprve jsme nějaký Evropani. Jo, to jako docela dost důležitý. Jo, je fakt, že nás furt jako nějakým způsobem tlačí někdo tady do toho, že bychom měli se snad i vzdát jakože národního, jo, nějakýho identitu, jo, a máme prostě splynout nějaký prostě unitární zemi, jako je Evropská unie, což z mýho úhlu pohledu je prostě hloupý a já bych si to teda nepřál. No. Dobře. Tak a protože máme posledních pár minutek do konce, tak nám asi nezbyde nic jiného, protože to dneska strašně rychle uteklo, než se s vámi, vážení a milí posluchači, rozloučit. Já doufám, že toto netradiční vysílání, nebo tradiční vysílání v netradičním čase se vám líbilo, že jste byli rádi s námi. Moc děkujeme za vaše dotazy, SMSky, za vaše telefonáty. A zítra Studio Berlín vysílá dvakrát, vlastně hned po sobě, od 18 do 19 jsou zprávy Geopolitan s tím, že tam bude na konci 15-minutová pauza, protože od 19 do 21 bych měl mít ve studiu potom přes Skype německého poslance pana Bistroně, se kterým bych se měl bavit právě na téma těch razií, které spřádala německá ministryně Faeserová. Takže se budu na vás těšit určitě naslyšenou. A v pátek ještě jednou zopakuji, od 19 do 21 hodin potom velké hospodářské a ekonomické zprávy. Tak to je ode mě vše. Já ještě nechám, aby se s vámi rozloučil Jirka Proněk a přeju všem příjemný poslech dalších pořadů a zítra naslyšenou. Tak a já moc děkuju teda za prostor, děkuju za pozdravy
Zároveň zdravím a chtěl bych taky popřát všem krásné a požehnané svátky vánoční a především klid a šťastný nový krok do krok do nového roku a já věřím, že ještě se mnohokrát uslyšíme. No, já v to taky pevně doufám, Jirko. Já v to taky pevně doufám, takže to už je od nás pro tuto chvíli opravdu vše. Mějte se moc krásně. Já vám popřeju až v pátek a Jirko, tobě já taky přeju krásný, klidný a ničím nerušený Vánoce. A samozřejmě i šťastný a úspěšný nový rok, ať se ti ve všem daří a děkuju ti za tvoji spolupráci na těch pátečních pořadech, protože přeci jenom ty do nich přinášíš řekněme vysokou kvalitu, odbornost a to je v podstatě to, co dělá ty naše pořady tak zajímavé a tak kvalitní, jak jsou. Takže jo. Já nám budu přát víc zdraví teda a budeme se těšit.